tak opět na téma dotyková destička pro osu Z, respektive pro nalezení nulové hodnoty nástroje. Tohle je starší varianta, taková zkušební, s velkou ledkou, nějakým předřadným odporem, milimetrový Cuprextit. A protože to fungovalo, tak jsem udělal variantu snad hezčí, trošku lepší uchycení kabeláže, s tím, že upevnění na ten nástroj nebo na hlavu vlastně toho vřetena je magnetem. Jo, jak to funguje? Mám tady nastaveno 12 V. Když vezmu jako vřeteno nebo nástroj třeba obyčejný šroubák, tak chytím magnetem a na dotyk se rozsvítí ledky. Jo, tohle vlastně simuluje dotyk toho nástroje s tou destičkou. Jo, standardně to probíhá tak, že dotkne, povodejde si kousíček a pak pomalé linku se vrátí zpátky, aby to bylo fakt přesný. No, a to je všechno.